Tak tohle může být vaše. To samozřejmě teda myšleno parkovací místo v kryté garáži, k tomu krásný byt v Rajhradě. Pojďme se na něj podívat. Tento rohový byt se nachází v 6. nadzemním podlaží a má 2 velké terasy, které jsou orientované na jižní a západní stranu a nabízí úchvatné západy slunce. Celý dům je z roku 2012. Je vybaven tímto krásným ploceným hřištěm, do kterého mají vstup pouze obyvatelé domu. Byt je moderně vybaven. Nabízí rekuperaci vzduchu, prostornou šatnu a skladovací místnost dole v garáži. V bytě je velmi nápaditě řešen tento prostor, který kombinuje kuchyň, obývák a ložnici touto stylovou přístavbou. Rajhrad nabízí opravdu vše. 2 supermarkety, lékaře, zubaře, školku, rehabilitační centrum, nabíjecí stanici elektromobilů. a kdo ví, na co jsem všechno ještě zapomněl. A taková perlička. Cesta vlakem do centra Brna trvá pouhých 11 minut. Schválně, jak dlouho pojedete do centra Brna třeba z takových Řečkovic anebo Bohunic? Líbil se vám tento byt? Tak mi zavolejte. Sledujte mě na Facebooku a Instagramu.